Ahoj děti, nacházíme se na straně 19 a budeme pokračovat druhým cvičením. Pojďme si přečíst zadání tohoto cvičení. K řešení následujících úkolů použij sešit na rýsování. Před vámi leží nelinkovaný sešit, ve kterém je také vložena podložka. Výborně. Máte při ruce pravítko a ostře ořezanou tužku. Taky perfektní. Tak se pustíme do úlohy A. Narýsuj přímku P, poté vyznač bod A, který leží na přímce P. Tak při rýsování budeme opět číst zadání a postupně si odškrtávat, co už máme hotové. Narýsuj přímku P. Takže berete si pravítko. Tak, ostře ořezanou tužku a rýsujete podle pravítka přímou čáru. Tohle by byla ještě jenom přímá čára, ale my máme rýsovat přímku P. Takže tuto přímou čáru pojmenujeme malým písmenem bez háčku a bez čárek a nyní už jsme narýsovali přímku P. Co dál? Poté vyznač bod A, ale jak? Který leží na přímce P. Takže na přímce P narýsuj bod. Stačí mi k tomu jedna čárka, která takhle tvoří křížek s tou přímkou, ale musím pojmenovat ten bod. V našem případě je to bod A. Tak. Takhle je jedna varianta a teď mě napadá, jak by to vypadalo, kdyby ta přímka nebyla vodorovně, ale byla takhle nakřivo. Takže přímka P, no ale teďka pozor, ten bod, takhle ne, musí tvořit křížek. Takže takhle a písmenko nenakláníme. Píšeme ho pomocí té podložky, takhle, jako kdyby tam ty linky byly. Tak, jaké je řešení tady? Tak, podobné jako já mám to první. Takže teď bychom si mohli přerušit video. Vy narýsujete přímku P a bod, který na ní leží. No až to budete mít narýsované, tak si opět video pusťte a budeme pokračovat tou další částí úlohou B. Výborně, jak vám to šlo? Kdo měl odvahu tu přímku trošku nahnout? To je trošku náročnější. Podíváme se na Bčko. Narýsuj přímku N, poté vyznač body B, C, které leží na přímce N. Tak to je podobné té úloze A, takže tady si myslím, že byste to mohli zvládnout samostatně. Dejte se do rýsování. Já za chvíli, až si video opět pustíte, vám ukážu svoje řešení. Tak fajn, pojďme se pustit do Bčka. Ještě jednou si přečteme zadání. Narýsuj přímku N, poté vyznač body B, C, které leží na přímce N. Já si beru pravítko, ale já budu odvážný a narýsuji přímou čáru takhle svisle. Tak, tohle by byla pouze přímá čára, ale já rýsuji přímku N. Tak, to mám tuhle část splněnou, poté vyznač body BC, které leží na přímce N. Tak, bod B, stačí mi takhle jedna čárka, aby to tvořilo křížek. Pojmenuji a bod C také pojmenuji. Podívám se na řešení a tady měli také odvahu, trošku to nahnuli. Výborně. A co vy, jak jste byli odvážní? Výborně. Tak jdeme na C, přečteme si zadání. Narýsuj přímku S, poté vyznač body EF, které leží na přímce S, a bod G, který neleží na přímce S. Zvládnete to? Nejdřív vám to ukážu. Dobře. Možná, že to je zbytečné, ale pro jistotu. Takže nejdříve přímka S. Přímá čára, až nyní je to přímka S. Poté vyznač body EF, které leží. Tak bod E. Tak Ečko. A třeba až tady F. Na přímce S a bod G, který neleží na přímce S. Takže tady musíme k vyznačení bodu použít křížek. Jo, Gčko, bod G. Tak. A řešení. Tak tady to narýsovali takhle. Dobře, no a nyní se do toho pusťte samostatně. 3 cvičení jsme zvládli. Myslím, že zvládáte narýsovat přímku a body, které leží nebo neleží na dané přímce.